지나지 헬리나? 암백. 헬리나. To jo, můžeme, jestli mi dát, ale podle mě už je plno, jsem slyšel boltku, pokud nebyl Marve. To jsem byl teda. Ale to nebylo plné. Marve, jak střelal si ty? Ano. Takže jsem byl slyšel bylo tady. Ano, střelal jsem je. Pull that bitch. I'm going to try. Oh, bitch. Good. Do me a favor. Marve, jako si to na kilometr, tohle už je nic. A trafil jsem mu. Really? No, tady tu, rychle. Před turbo jsem dvakrát a nemám moc range, jako má. Na nic seknu, nějaké zlokru. Hit. Třeba by to sundat z compoundu. Je moc vysoko, vole. Třeba jsem z té LR-ku, ať tady rychle, je? Já jsem z toho. Rakety, kurva. Hit. Hit. Se schovám k té turetě, krásně. A ty je, víš?